Tohle krátké video je, co si představuju osobně já pod slovem vnímavost. Myslím tím rozsah a hloubku vnímání informací z našeho světa. Nemyslím ty informace, které běžně my jsme zvyklí uznávat jako 5 základních smyslů, kterými je dostáváme, ale myslím tím neviditelné mimosmyslové vnímání. Myslím tím instinkt, intuici, empatii a telepatii. To jsou naše schopnosti, které všichni máme, protože jsou nám vrozené. Každé je používáme v jiném rozsahu a pro každého mají také jiný význam. To jsou základní věci. U empatie to je schopnost vnímat věci v přítomném okamžiku z našeho okolního světa, ať už z lidí, nebo ze země, anebo z toho, co nás přesahuje. Instinkty jsou naše přirozené reakce i zároveň informace, které dostáváme z naší země. Jsou spojený se zemským přežitím, se zemským bytím. Intuice je vše, co můžeme vnímat mimosmyslově přes naše tělo a zároveň nám to dává informace, které nejsme schopni v tu danou chvíli vůbec, ale vůbec rozpoznat nebo dokázat. Většinou to tak je, že lidi se ptají, co ta intuice je. Intuice je poměrně klidný, tichý hlas. Informace, kterou přes naše tělo dostaneme, není ani nátlaková, ani násilná. A poslední z těch věcí, které jsem o vnímání tam říkala, je telepatie. Ano, jsme zvyklí mezi sebou mimosmyslově si posílat zprávy, ale nejsme na to naučení, nedáváme tomu žádný význam a zároveň si myslíme, že to není možné. Je a někteří lidé to tak skutečně mají. Tak to je to mé základní výčet vnímavosti.